Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z, let's play Terraria, začátek se nám příliš nepovedl a budeme muset doufat, že to tentokrát bude lepší. Pojďme se vydat do hlubin tady zdejších jeskyní, jestli tady něco nemáme. Jak jsme na tom s předmětama? My potřebujeme najít nějaké pavučiny, abychom si mohli vyrobit nějaké hedvábí. Jo, ale chtělo by to najít ještě nějaké provazy. Provazy máme tady, tohle nepotřebujeme. A tady nepotřebujeme, iron ore máme s sebou. Louče nemáme, musíme si nějaké vyrobit. A mám jich jenom 14, no tak snad to nějak přežijeme, uvidíme. A tady, a tak konečně máme nějaký gel, takže půjdeme dolů se podívat. Mám takový pocit, že by tam mohly být nějaké železo by tam mohlo být, nebo nějaké rudy. Zkusíme tudy prokopat. A klej se bude hodit taky, to o tom není pochyb. A tady nic není, na to kašleme, jdeme dál. Máme cestu. Uděláme si cestu a zkusíme to tudy dolů. Tak. Zkusíme se prokopat tady tou zmrzlou. Vezmeme to dolů. Nějaké plošiny? Jo, 3. To je zcela a naprosto nedostačující. Takže mám takový pocit, že jsme zase opět nepřipraveni a budeme muset jít hodně rychle nahoru. Posvítíme si, co je to tady. A mám nějaký pocit, že jsme něco našli. Že by... Co pak to je? Co pak to je? Stříbro. No neke. A nějaká měď. A to je nádhera. To jsem vůbec nečekal. Musíme si natěžit spoustu rudy, abychom si vytvořili aspoň nějaké základní brnění a mohli tak lépe odolávat zdejším potvorám. Zkusíme se dostat tady takhle nahoru. Je, to by mohlo jít. Hopla. Hopla, hopla. Hopla. Tady to krásně půjde. A půjde to i tudy. A půjde to takhle. Jo. Ale musíme se příště víc připravit, protože... ono prší. Dokonce prší. Tak vyskoč. Tak. Co potřebujeme? Potřebujeme plošiny, abychom se mohli dostat co nejhlouběji, to jde. A takhle jich bude stačit pár. A ještě zkusíme nějaké ty louče. 6. V pořádku. Co dál? To zatím dělat nebudeme, necháme to být a jdeme zase dolů. Hele, houba. Bereme houbu. Tak. Jdeme zase hezky dolů si něco natěžit. A tak šup, skoč, vyskoč. Jdeme dolů, tady to hezky. Prokopeme dolů, slyším nějakého zombíka.
nějaký pocit, že se k něčemu prokopáváme. A mohli bychom narazit na nějaké, musíme se je posvítit, takže tady není nic vidět vůbec. Že by jeskyně. Ano, to je jeskyně. Pojďme to tady hodit doleva. A pozor, slimák spadne dolů. Jo, to je docela hluboká jeskyně. Vezmeme to asi tudy. A se nechce skákat dolů, protože jestli jste sledovali předchozí epizodu, tak víte, že se skoky do den známa nemám moc příjemné zkušenosti. A ty slimáci mě tam štvou. Ono to klouže. Ono to klouže. Ono tohle občas dělá, že klouže. Au. Tak, výborně, těch jsme se zbavili. A zkusíme se dostat nějaký okraj tady. No, lepší to asi nebude, tak jdeme dolů. Uvidíme, jak se nám podaří pak dostat. Hop. Hop. Ale. Co pak toto? Tamhle. Vidíte to? To vypadá jako zlato. A zlato to je. Ne, že bych se bránil zlatu, ale upřímně bych teďka spíš vzal za vděk železem. A více než jedním, ale tak. Co se dá dělat? A to se nepovedlo. Zab ho. Ne. Mám takový. Tak, fuj. Pocit, že tam není. Jo, tady jsem ani nemohl vylézt. Bylo takhle omezené. Parchant jeden. Mhm. Tak. Asi to takhle zastavíme, to bude nejlepší. Tady nějakou měď jsme našli, to je vynikající. A dole je ještě něco, no hlavně nahoře tady je něco. Tak, posvítíme si tady. Ano, tam samozřejmě nedosáhneme, že ještě jeden stupínek. Co to je? Hvězdice, šurikeny. Výborně. Ale pozor, tady máme naše chtěné pavoučí sítě. Tak, to přesně jsem potřeboval. Chtěl by tady najít ještě pár. Natěžíme si tady železo. Hlavně si dávat pozor, abychom se neutopili, to by bylo trošku nemilé. Trošku hodně nemilé. A málo jsme se utopili. Výborně, super. Až na to, že nevidím, co těžím, a mám takový pocit, že to je všechno. Jo, to bude všechno.
Tak. Teď by to chtělo se dostat ven. A pustit se zase někam dál. Kam dál, kam dál, kam dál, doleva. Myslíte, že už by mohl být den? Já mám taky pocit, že už asi ano. Pojďme se podívat nahoru, zatím to tady necháme rozkopané. Můžu použít provaster? A můžu. Výborně. A pozor, další slimák. Slimák, sliska. Tak. A ty jsou... Ty nám nic neudělají. Tak pojď. Výborně. Nevidíte nějaké pavoučí sítě? Zajímavý, tady není ani jedna. Ani jedna pavoučí síť. Pojďme se podívat nahoru. Mám takový pocit, že by se mohlo brzy rozednívat. Pojďme zpracovat to, co máme, takže máme nějaké železo. Tak dáme měď prvé. Té máme poměrně dost. Máme železo, 7 kousků, připojíme dohromady už 12. A pokud se nemýlím, měli bychom mít i nějaké stříbro. Jednu cihličku a zlato 2 cihličky, výborně. Tak, jak jsem to mohl přehlídnout? No, mohl jsem to přehlídnout úplně jednoduše, protože tady není dostatek světla, že? Aha, to ne, to se mnou jenom hrajou stíny. Už jsem myslel, že tady je cín a ono ne, ono to je jenom... můžu... Svíčku za zlato? Já chci svíčku, ale bez toho zlatého stránku. A ještě nějaké louče vezmeme pro jistotu a vydáme se na průzkum. Mám nějaký pocit, že vlevo jsme byli, že? Tam jsme nehorázně zemřeli a příliš se to nepovedlo. Pojďme se vydat tentokrát doprava. Takový menší průzkum. Bylo by dobré, kdybychom našli třeba pouštní biom. Tam bychom si mohli natěžit nějaké kaktusy a vyrobit si kaktusovou zbroj. To vypadá naprosto úžasně, takový dračí vzhled. A vidíme, že prší a slisky tady vytáhly deštníky. Tak pojď. Chci deštník taky. A pojďme se podívat. Co pak to tady máme? Ano, to je naše stará známá jeskyně. Tady jsem umřel minule a umřu i dnes. Neuvěřitelný. Opravdu neuvěřitelný. Ach jo. Já se tam prostě chci podívat. A musím se tam podívat. Lítající ryba. Zapte lítající rybu. Tak. Můžeme se podívat nahoru, třeba tady je něco zajímavého. Potřebujeme ještě nějaké dřevo, když tak. Při nejhorším to můžeme obejít.
mám taký pocit, že to budeme radši obcházet tu jeskyni, protože výborný železo. Protože s takovými propastmi asi neumíme dobře spolupracovat, takže mám takový pocit, že si asi vyrobím nějakou cedulku, kterou tam zapíchnu a tam mě bude odrazovat, to bylo železo? Která mě bude odrazovat od dalších pokusů se tam nějakým způsobem dostat. Kam jsem to zase spadl? To je neuvěřitelný tohle. To je opravdu asi lepší se tam postavit nějaký most. Tady je věcí. Truhlice. Výborně. Všechno to tady rozbijeme. A podíváme se do truhly. Prisk aglet. Co pak to je? Máme nějaké lektvary na léčení. Iron skin. Lektvar. To máme první, že? Tak. A truhlu si samozřejmě vezmeme sebou. Tohle se taky rozbijeme. A druhá truhla. To jsem viděl. Boomerang. Skvělé. Ten jsem chtěl, ten potřebuju. Lepší než meč. Mám teda... Boomerangy mám radši než meče. A taky si to vezmeme sebou. A nahoře je dokonce... A tady je měď. Nahoře je železo. To je extrémně úspěšný průzkum. Koukám všude možně jen na to, co těžím. A vidíte, ale bych zapomněl. Potřebujeme přece houčí sítě. Tak a... Stavíme nějaký stupínek. Vidíte, boomerang, to je prostě paráda. Boomerangy mám nejradši. Ha, ha, ha. Máš lítající rybo. Zdá se mi to, nebo se stmívá? Se stmívá nějak brzy, ta noc trvá strašně dlouho a... Boomerangový král. Na mě nikdo nemá. Opravdu se tady stmívá nějak brzy. Pojďme si to tady přehradit. Aspoň ta ryba zůstane tam, kde je. A No, výborně. Co pak tady máme? Tady už nic není, že? Musíme to nahoru. A ještě zabijeme tady tohle. Tady tu slisku. Tak pojď. Tak. A... Vezmeme si takhle nahoru. I když to byla asi chyba. Výborně. Pojďme dál, pojďme se podívat dál, co pak máme. Tenhle velký strom, tady jsou velký stromy, to musím pokácet aspoň několik. Potřebuju hodně dřeva, budu si chtít udělat zeď v té chatce a budu si chtít udělat nějaké asi druhé patro nebo něco a samozřejmě pár dalších. To je mi ale pořádné jezero. Mám taky pocit, že je asi na čas se vrátit domů. To by nedopadlo dobře. Pojďme se vrátit domů.
Tak, ještě tady natěžíme aspoň jeden strom, vezmeme, pokácíme to. A protože stejně už se asi brzo setmí a ta cesta, která nás ještě čeká, je poměrně dlouhá. Těch tady zase je. No. Tak. Zkusíme ho tady takhle. No a ještě do toho ryba. Všichni se do toho tady puste, ještě by mohli přijít zombíci. A. Já se odsaď asi nedostanu. No počkej, tak tebe už zabiju, když už jsem tě tak načal. Tak, nic, musíme pokračovat. Nesmíme se takhle zdržovat. Pojď. A šup nahoru. Lítající ryby umějí plavat, no to je mi novinka. Tak. A to zase taková dálka nebyla, jak jsem si původně myslel. To už jsme za chvilku doma. Už jsme za chvilku tady. A mám pocit, že bychom si mohli tady posvítit. Co pak? Tak. Výborně. A mám nějaký pocit, že bychom si tady mohli udělat i nějaké dveře. Proč ne, že? Tak. Co to je? Zlatá rybka. Dveře. Dveře. Tak, výborně, dveře postaveny, teď, co potřebujeme, zeď, a mám ký pocit, že to potřebujeme poměrně hodně, a ještě, tak uvidíme, jak to půjde, tady to nepůjde. A já mám taky pocit, že se to musí trošku upravit kladivem, které ještě nemám zcela vyrobeno. Uvidíme. Jak nám vystačí suroviny. Přetáhl. Tak, kladivo. A pak tě máme kladivo, tady máme kladivo. Tak, jedna, která... Vezmeme tohle. Co jsem samozřejmě nechtěl si rozbít. A... to nejde. Zvláštní. Tak, tady to vyčistíme od té hnusné zeleně, určitě plné nějakých breberek a potůrek a jiného hmyzu. To tady mít samozřejmě nechceme. Musíme to tady. Ups. Všechno vyčistit. Abychom si mohli postavit hezkou stěnu. Tak.
Výborně. A jsem si říkal, že když už jsme u toho, tak a když na to máme, tak si postavíme polustry. Paráda. Jeden, dva. Tak. Tohle to bychom mohli trošku zarovnat. A mám takový pocit. Že bychom mohli udělat tohle, jestli to tedy jde. A udělat toto. Tak, a tady máme díru ve zdi. Zemři, zlatá rybko. Jsi moje. Tak. Co tam všechno dáme? Takže dáme tam všechny naše drahé cihličky. Tyhle máme, ty si zpracujeme ještě. No vidíte, máme deštníčky. No tak to je luxusní tohle. Výborně, nahoru dáme aj různé lektvary. Ty zatím nebudu spotřebovávat, ty si nechám na něco lepšího. Tohle nevím přesně, co je, ale nechám si to. Tohle dáme také sem. Dáme sem i kytky, nepotřebujeme. Dáme sem i čočku a nějaké semínka, ty si později zasadíme. Tak, dáme sem i led a sníh. A to by mělo být tak všechno. Teď bychom si mohli. Máme jenom dva, potřebujeme pět, což je škoda. Tak, mohu něco vyrobit, něco. Mohu vyrobit stůl, pokud se nemýlím. Ale to si necháme až na příští epizodu, kdy si postavíme nejspíš druhé patro, a které si zabydlíme a snad už konečně zhotovíme i naši postel, abychom si mohli zadat spawn point. A to by mělo být asi tak vše. Takže díky za pozornost, díky, že jste sledovali moje video a těším se na příště. Čau.